300 speciál. Nepoužité záběry. Byl to jejich quest. Kohokoliv potkali, museli zmlátit, aby náhodou nevyžral itemy, které mohli získat z tohoto questu. A tak se děti byly jako dospělí. S rukama od krve bojovník pokračoval dál ve své cestě za dobrodružstvím. V 15 letech sloužili jako bruska na klacky. Nebylo to příjemné, ale ty klacky si potom vzali sebou na další quest. Tímto questem bylo získat 10 tygřích ocásků. Nebylo to zrovna jednoduché. Málo kdo tenhle quest dokázal na tak malém levelu. Ale našli se i tací, kteří to zvládli kompletně bez vybavení. A nyní tu je ten tygr. Vypadá jako vlk. A to je právě jeho síla. Je to totiž tygr převlečený za vlka. Aby ho nikdo nepoznal. A tak, aby zmátl své nepřátele. Sleduje mě někdo? Bojovník začíná mít strach. Začíná se bát tohoto tygrovlka. Stahuje se a nechá se následovat tímto nebezpečným zvířetem. Toto zvíře má svítící oči jako dva světelné meče a útočí. A všem bojovník dělá speciální spell, kterým ho snadno zneškodní. A tak bude mít celá rodina dobrou večeři. Odměnou za tento quest jsou skvělé ponožky, které dávají 3 intelekt. Už se na ně těší. Po několika questech získává bojovník další a další vybavení, jako jsou skvělé helmy, skvělé oštěpy a spousta dalších magických předmětů, už je vyexpený.